tam české běže to tež, jinak tam, no, jste jedžu, no, man nespo žádné knedle znali. Schnitzel, tam to najvážnější běže po nás ta juška, to tež co neznají, to se tam kus rozpuštěný butr na ten eple puštěli. No, pomněš, že k tomu za tvároš neježach. To běže pohaj, to já díky pojedat. Za vůbec v internáče tam běže všetce ve menze běhu 3 možnosti, ale to běže so dzień do toho rozsudit. Ale to potom běže najprve vidět, co to je. Takže jsme se potom i kic obronili, to neplena, čescerika, brambory. A na druhý den jsme mu pon všetce tu jedzce s těmi neplemi skázali. A to zajímavé běže, že Češa tež je. Šest věte jen rynku a za to tam jedzie nikto. A lada ještě to tam jo, hůpa takaj schnitzel. Ale na to hore něco bio, tatarská omačka, můjke někde dženca mu to víme, že to je. A no, to jsme se ty veseli na tu schnitzel. A potom když pak tak daleko běže, do toho běže, ale to běže český šučem, takže je na polivka. A jen z naší skupiny, tu Jara Nagli, jede, že tu běže si polivku hotovo, že se jako započej nesmo. A někdo ty bio, no to špatně nesmo, říkají majonéza. Ale to tam to nie je za schnitzel, to je smažené, pečené tvarožk. A to běže za mne, potom ty zase konc.